Krásně, přátelé, já jsem se rozhodl udělat zase video do 10 minut jako reakci aktuálně na úrokové sazby Fedu a tiskovou konferenci a zároveň si uděláme nějakou tu analytiku a hlavně vysvětlení, proč vlastně většina českých analytiků, youtuberů jsou bearish na kryptoměnách a já jsem víceméně poměrně jako zásadě bullish. Vysvětlíme si tady vlastně ten rozdíl, jak ty tady vidím já v rámci různých časových horizontů pojďme na FED. FED snížil úrokový sazby o 50 bazických bodů a za mě i to, co interpretovali, je strach ze zvýšené nezaměstnanosti, z propouštění a ty data z práce nebyly úplně nejlepší, proto se rozhodli většinově snížit úrokové sazby o 50 bazických bodů. Inflace aktuálně klesá, osobně si myslím, že ten trend poklesu inflace bude pokračovat právě i s snížením úrokových sazeb. Zase tady musíme bavit, že je to nějaký spožděný efekt, který by měl potom cílit na zastavení toho poklesu, poklesu inflace, ale já bych se osobně nebál poklesu inflace, když se na to můžeme podívat značně historicky. Za mě se nestalo jako nic tak zásadního, ani to nevidíme na cenových změnách ten trh očekával půl procentního bodu snížení, takže za mě jako tam aktuálně krátkodobě by to nemělo mít, nemělo mít žádný vliv. Pojďme se podívat um, na hard data. Jo, budeme teďka řešit vlastně proč já jsem poměrně bullish v určitém časovém horizontu, jak na akcích, tak na kryptu. Když se podíváte na hard data, jo, vždycky musíte řešit prostě hard data, ale hard data jsou vždycky historický. Jo, to znamená, že vy tam máte nějaký data, který jste se sbírali, ale ty data jsou historický a vy nevíte, jestli se prostě budou opakovat. Jo. Proto 90% případů opravdu došlo při snížení úrokových sazeb propadů propadu trhu S&P 500. Jo. A bavíme se v 90% případů v tom situace, kdy naopak přišlo rally. Nutno dodat, že to je do roka. Jo. To časování je strašně jako problematická situace. A inflace, jak už jsem říkal, bude pravděpodobně klesat i kvůli, i díky tomu, že snížíme úrokové sazby, je to kvůli nějaký určitý setrvačnosti a procesů, který vlastně se vytvořili zvýšením úrokových sazeb a dochází tam ke spožděnému efektu. Nezaměstnanost je stále relativně silná. Jo? I když jsem říkal, že ona se zhoršuje, začalo se propouštět, psali o to média, a došlo k poměrně výrazné i revizi dat, tak stále ta nezaměstnanost můžeme říci, že se silná je a uh, zatím já tam jako průšvih úplně nevidím. A to, co je samozřejmě problém, právě ten čtvrtý bod, že FED je většinou jakoby pozdě, to znamená, že on vlastně snížuje úrkové sazby, ale ne za účelem, aby řídil vlastně tu monetární politiku, ale je, protože uh, už vidí problém, a snaží se ho uhasit nejdřív snížením úrokových sazeb, a skokovým úrokovým sazeb a potom, potom i nějakou, nějakým kvantitativním uvolňováním, kdy vlastně a tiskne prachy a sází je tam. To je jsou hard data. Jo, to znamená, že pokud teďka někdo řekne, hele, já prostě nechci do krypta, nechci do akcí, uh, protože média jasně říkají, že jakmile FED sníží úrokový sazby, tak uh, přijde krize, přijdou pády trhu, tak proti tomu já nemám argument. Historicky opravdu to tak je. To je potřeba si říci. Tečka. Prostě historicky to tak je. Jo? Řekněme, nějakých 90% případů to tak opravdu bylo. Má to samozřejmě svoje kauzální důvody. Tak, a s tím je spojená pozornost lidí. Je nutno se uvědomit, jestli trhy nebo klesají. Oni nejsou racionální trhy nejsou racionální. Prostě jde o pozornost lidí, jde o FOMO. A v dnešní době, 21. století, kde ta pozornost jde strašně jakoby zůrují díky médiím, rozkvětu internetu a tak dále, tak všechno je o pozornosti. Pokud máš můj pozornost, v ten moment jsem ochotný tam dát peníze. Nebo svůj čas. se podíváme, kde je teďka pozornost lidí. FED. Zde dochází k interpretaci, kterou jsem řekl před chvílí. Snížení úrokových sazeb, přijde krize. To je jednoduchá interpretace a ty média to ví. To znamená, když se podíváte teďka kamkoliv, tak ty média to jednoznačně interpretují. Jo, že prostě statisticky to tak je. Mediální uh, finanční domy zvyšují pravděpodobnost recese pro Spojené státy americký a tak dále. Jo, protože prostě ty data jsou jednoznačně interpretované. Ono se samozřejmě mění potom pomocí těch ekonomických ukazatelů vlastně řešíte, jestli ta interpretace jako je správná, jestli ta situace nastane, nenastane. Ale vy potřebujete prostě, mě ty média potřebují titulky. Jo, to znamená, tam, ta, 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 pozornost je teďka na to, že je to opravdu negativní. Druhá pozornost, kam směřuje pozornost lidí, je za mě NVIDIA. Mohli jsme vidět, když docházelo k earnings NVIDIA teďka, tak na to čekali zase všichni. A to je situace, kde, proč já jsem, hlavně jako buliš teďka na těch trzích je ten, že uh, ty výsledky NVIDIA jsou silný. To, jestli jsou dobrý nebo špatný, jestli to je málo nebo hodně, je zase o ty interpretaci. Ale za mě ty výsledky, které mají, jsou silný. A koukněte se, kolik peněz je investovaný do umělé inteligence. Jo, kolik tam investuje Apple. Osobně, Nvidia Blackwell chipy, které vyjdou na podzim, očekává se velmi silná poptávka a nepatrný růst earnings i revenue. A teďka vyšlo GPT IO. Věřím tomu, že skrz říjen a jaro bude vycházet velké množství aplikací na umělé inteligenci. Jo, vidím tam, že se teďka hodně věcí připravovalo a přijde tam boost. A já, tam, já si myslím, že rok 2025 bude rok umělé inteligence, upřímně. Jo, myslím, že to zrychlení bude prostě enormní příští rok. To znamená, máme tady strach od Fedu. Jo, prostě je tady strach, že historie se bude opakovat. Což chápu, je to racionální. A pokud jste prostě analytik, tak prostě ta pravděpodobnost jde proti aktuálnímu nákupu čehokoliv. Tak to prostě je. Tohle nám ty data interpretují. Jo, prostě teďka nakupovat cokoliv, kde, kde to aktivum je rizikový, je sebevražda. Jo, tohle nám teďka vlastně interpretováno pomocí těch hard dot. Když se podíváte na NVD, podíváte se vlastně na to pozadí, za mě dostatečně silný. Tak, a teď si tady to, co jsme si řekli, musíme dostat do těch grafů, aby to dávalo hlavu patu. Tak, krátkodobý horizont. Krátkodobý horizont na akcích, teďka se nebavím, teďka se bavím o krátkodobém horizontu, který mám, jakoby a celkově pro investice a pro spekulace, nejenom pro krypto. Na kryptu to mám jinak, mám krátkodobý horizont 7 až 14 dnů, ale krátkodobý horizont obecně já beru do roka. Jo? To znamená, do roka, já si osobně myslím, že nás čeká velký rally teďka na S&P 500. Jo? Já, uh, samozřejmě ten scénář, který tady vidíte, za mě dokáže, aktuálně ten trh zrychluje. A já si osobně myslím, že rok 2025 já říkám absolutně celý. Jo, já si myslím, že do roka, což může být klidně třeba 6 měsíců, což může být pod zimjaro, a přijde ještě relí na akcích. Jo, já osobně uh, cílim někam na 7000 dolarů uh, S&P 500. A důvod je právě ten, protože uh, všimněte si, že s covidem šlo do Spojených států amerických spoustu peněz. Ať už fiskálně, tak už kvantitativně. A ještě ke všemu se zrušil dluhový strop. Takže vy jste tam narvali obrovský množství peněz. Úrokové sazby šly nahoru. A ty peníze, které tam jsou, já tomu říkám zombie peníze, ty vám budou tlumit, protože prostě ta inflace nedokázala ty peníze jakoby smazat. Za mě prostě nedokázala. To znamená ty zombie peníze, mám tlumí to, že ty firmy ty peníze mají, že nemusí ještě tak rapidně propouštět. To dělají, ty peníze, které oni mají právě tady z toho období. To znamená, proč ty firmy investují takhle strašný peníze do umělé inteligence? Protože mají. A v tuto chvíli, já si osobně myslím, že příští rok, respektive následujících 6 až 12 měsíců, těch 12 měsíců se nejsem úplně jistý, ale těch 6 měsíců minimálně očekávám fakt opravdu relí na S&P 500, kdy ten trh uh, udělá ještě nějakou show a jsem přesvědčený, že za tou show bude právě Nvidia kde trackuju aktuálně silný bull flag. a z tady z toho bull flagu uh, by mohla Elf, Nvidia uh, opravdu silně vystřelit opravdu silně vystřelit jo to znamená tohleto, mám aktuálně jakoby ten můj mindset ale říkám znova, je to krátkodobý horizont. Kdyby mi někdo řekl, zeptal se mě, jestli, jestli mám teďka nakupovat akcie v středně době nebo dlouhodobě. V středně době beru 5 až 10 let, za mě vůbec ne. Jo? protože a, co to tady hrajeme, je risky business. My historicky víme, že přijde průšvih. A všichni to tady vidíme. Vidíme veřejný dluh ve Spojených státech amerických. My vidíme geopolitické napětí, vidíme růst komodit, respektive komoditní cyklus. Vidíme to, že uh, ty technologie už rostou nějakou dobu a to akcí v střední době já bych teďka absolutně nešel. I když tady teďka trekují nějaký velký růst, tak v střední době já bych do toho prostě teďka nešel, protože si myslím, že um, nás čeká jedna z největších krizí v horizontu 5 až 10 let, uh, která může teď stříknout o 60%. Jo, ty ekonomické cykly prostě nejdou jako smazat. Oni tady jsou a budou tady s námi a furt se opakují. To znamená, nás bude čekat brutální krize. Otázku je, kdy. Jo, o tom to je. To znamená, že pokud bych byl běžný člověk a šel teďka do akcí na nějaký horizont, tak bych do toho fakt nešel. U dlouhodobého horizontu, to znamená pravidelní investování na důchod, to znamená, pokud je člověku 30 a říká si, ale chci to mít v 60 nebo pro svoje děti, hele, vůbec bych to neřešil. Každý měsíc bych odkládal bez ohledu na to, jaký ten trh je. Ale ten krátkodobý horizont. Já jsem fakt extrémně bullish, ale je to, je to velmi rizikový, jo, protože už se dostáváme do situace, které nám nejsou komfortní. A i z tohohle toho důvodu, já si myslím, že BTC vystřelí nahoru. Jo, proto já jsem stále pozitivní a stále si myslím, že BTC udělá velký rally následujících 6 měsíců. A když se podíváte na Bitcoin, tak za mě pokud chcete snížit riziko, tak ta analytika Bitcoinu je teďka naprosto jednoduchá. Ona vůbec není složitá. Jo, všimněte si, to, co je jediný, co potřebujete sledovat, je prostě tady ten downtrend. Jo, a to riziko, který tady je, buď se to rozjede dolů, ale prostě už se to mělo rozjet podle mě dávno. Jo, za mě už prostě, jakoby, kdyby jak to chtěli rozjet, už se to rozjelo. A nebo nás čeká rally. Jo, za mě z téhle ty nudle, za mě to kilo prostě bude. Jo, nebo by mělo být. Ale jsou tady jednoznační invalidační levely, který si klidně můžete nastavit. Já osobně vidím tenhle ten level. A tenhle ten level, který mi drží tu invalidaci. Jo, kde vlastně pokud prorazíme tenhle ten level, tak za mě už si myslím, že poletíme nahoru. No a pak, když prorazíme tenhle ten, tak už to bude vypadat velmi špatně. Jo, já jako pochybuju, že tady furt pojedou v nějakém takovém kanále do nekonečna. Jako, ale můžu zeptat cokoliv, je to krypto, je to bitcoin, jo, ale v tuto chvíli a vemte si ještě z pohledu jakoby harddat, pojďme se k ním zase vrátit, ale tentokrát na bitcoinu. Říjen, listopad, prosinec, tak tyhle, ty, tenhle ten kvartál je nejziskovější vůbec v historii bitcoinu. To znamená, že ten, ta historie, ty hard data, teďka jednoznačně mluví proto, že BTC musí tady ten kvartál jít nahoru. Pokud tady to zlomí, tak jako kdy chceme už výstřel Bitcoinu. Jo, to znamená, že si dáte dohromady prostě to, že nás čeká podzim jaro? že nás čeká podzim, který je vlastně nejziskovější a ten trh klesá celý půl rok a čeká vlastně tady na ten podzim, tak kdy jindy? To znamená, že já osobně bych teďka a být člověkem, který teďka řeší, jestli se z toho krypta pryč, věřím, nevěřím. Co bych udělal v první řadě? Nastavil si tady ty dva invalidační levely. Ty nám říkají, prostě, kde se aktuálně ta cena nachází. Potřebujeme prorazit někde. A buď prorazit prostě to nižší minimum, anebo to vyšší maximum udělat. A podle toho bude jasně definovaný, jestli půjdeme dolů nahoru. Jo, z tohohle toho klesajícího kanálu. To je první věc, kterou bych udělal a podle toho bych to řešil. Druhá věc je časový horizont. A teď tady ten kvartál to prostě musí letět. Pokud ne, osobně už bych tomu moc nevěřil. Třetí věc, velmi důležitá, a to je to, to je globál. Fakt opravdu myslete na to, že tady hrozí, že do roka a se to tady sesype. Historicky to tak prostě je, jo. To znamená, že Bitcoin opravdu musí během 6 měsíců rozjet rally. Stejně jako Nvidia, stejně jako ostatní trhy. A sázet na to, že aktuálně se snižováním úrokových sazeb a ten propad na trzích nepřijde, je strašný gamble. Ale říkám, ten horizont časový bych časoval do roka. Kdy vlastně historicky, my to netrefíme, jo, takový ty posuny Fedu. Právě jak si je hodně peněz v ekonomice v rámci Spojených států amerických, tak ono to může prodloužit vlastně Ono to brzdí ty kreše, jo, ty problémy v těch firmách, že ještě ty peníze jsou, že sice propouští lidi, ale ještě tam ty prachy jsou. To znamená, že ono se to fakt může lehce protáhnout. To znamená, to je to, na co já teďka v kryptu sázím. Ale mít ještě akciový portfolio teďka, tak za mě nejracionálnější je z pohledu risk-rewardu a beru akciový portfolio na spekulaci, ne na horizon 30 let. Ale kdybych měl akciový portfolio na, na spekulaci, tak ho teďka prodávám a nechávám jenom krypto. Protože pokud to S&P 500 teďka nezvládne a nepůjde prostě na, na delí nahoru, tak nepůjde ani to krypto. Já tomu aktuálně nevěřím. Samozřejmě někdo mi sice napíše Bitcoin záchranný přístav proti krizi, ale může stát cokoliv. Bitcoin je furt mladý aktivum, může se nějak chovat, ale ta korelace s, s S&P 500 za mě stále vysoká. Takže tohleto je můj pohled, proč já jsem pod zimjaro extrémně bullish. A furt říkám, hele, krypto za mě do Q1 2025. Já nebudu spekulovat tady na Q4 2025. To je prostě 16 měsíců a to si myslím, že ty akciový trhy nezvládnou. Takže tohle to je můj názor, abyste pochopili, proč já jsem bullish a ostatní youtuberi jsou bearish. Já jsem bullish, ale v určitém časovém horizontu. Teď musí v říjnu BTC vypálit na 100. Jestli BTC v říjnu nedá 100, pro mě to přestává být zajímavý, protože nemám momentum, nemám nic, nemám nic, od čeho bych se odrazil a v tuto chvíli už může, můžu říci, že Bitcoin třeba kapituloval. A teď to nejde. Za mě bull flag, za mě nejlepší data má Bitcoin teďka před sebou, S&P 500 musí do rally, Nvidia silná a pozornost jde tam, kam májí. Ještě jedna věc na, na konec. Osobně věřím že když FED sníží dvakrát nebo třikrát sazby a trhy, akciový trhy v Americe nezačnou padat, tak věřím tomu, že média otočí a začnou psát, že žádná krize nebude. Jo, protože i z pohledu ekologiky, vemte si, že pokud to ty média píšou, že přijde krize a že prostě úrokový sazby a youtubeři toho hází na YouTube, že prostě konec akcí a tak dále, tohle to, ty velcí hráči potřebují likviditu. To znamená, ty média musí dělat opak. všechno je buliš, všechno je buliš a rověte to tam a v ten moment se ty tedy propadnou. Takže za mě, já bych čekal ještě jakoby fakt fatální výstřel nahoru. A pak game over. Jo, mě tam chybí ta likvidita v to chvíli ještě a myslím, že na 6 měsíců by to mělo letět nahoru. Ale říkám znova, jo, tohle není investiční doporučení. Tohle to je opravdu sázka na riziko. Jo, to je časování trhu, který nedoporučuju. To znamená, že je to fakt jako riziková myšlenka a možná se nevyplní. Ale mně tam všechno sedí teďka, že by ještě to rally přijít mělo. Ale jak říkám, hlídejte na Bitcoinu ty invalidační levely a nikdo z nás nemá věšteckou kouli. Takže pozor na to. Ode mě to dneska všechno, jak to měl 18 minut. Ale je potřeba interpretovat ty věci. Já toho sleduju spousta. Víte, jste kolik věcí já za ten den materiálu prostě přečtu a pak se snažím prostě ty myšlenky dát dokupy a prostě taky řídím portfolio nemovitosti, komodity, firmy, umělá inteligence a prostě řešíme, kam investovat, řešíme, co bude příští rok, který ty projekty rozvíjet a tak dále. A já si opravdu myslím, že velká krize přijde, že ten ekonomický cyklus se zlomí v nějakém horizontu 2 až 4 roky, a tam, kam směřujeme, hlavně ty dluhy, které jsou nastaveny teďka v top státech světa. Vidím tam průšvih, vadí mi geopolitická situace, vadí mi narušení suverenity států a tak dále. Je tam hodně problémů, ale lidi dokážou být slepí. Říkám, je to o pozornosti. A viděl jsem, jak Nvidia měla obrovskou pozornost, takže myslím, že ty čipy budou hrát ještě velkou roli v následující měsíce. A mě to je všechno. A užívejte večera, co se uslyšíme brzy. Jinak v, o víkendu nás čeká konference Fintech Events, kde budeme řešit nejdůležitější a nejnovější věci z krypta. tam workshopy, přednášky. Odkaz máte pod videem, tak se že to celý zdarma. A bude tam top speakři. Já se na vás budu těšit. Mějte se. Ahoj.